Kam jedeme, Edgare? Kam pak jedeme? Kam pak jedeme? Do Sicílie. Jdeme na Sicílii. Včera jsem se vrátil ze Španělska a dal bych si týden docela volníčka, ale jdeme na Sicílii, jdeme tady s panem Edgarem a Edgar je trochu nachcípaný a shodou okolností já jsem taky nachcípaný, takže uvidíme, jaký to bude. To bude dobrý. Jsme v letadle a týpek prostě krouží na místě, protože máme nějakou bouřku dole a nechce přistat. Tak nám tam pořád kroužil dokola, pak přistál, takhle jsme přežili, ale není moc hezký počasí. Je docela mokro, kámo. Není moc hezký počasí. Není moc hezký. Já budu mluvit, vole. Není moc hezké počasí. Jsme na Messině centrále, je 10:30 večer a čekáme na poslední vlak dneska. Edgar se tady usmyslel nějakou skvělou pizzu v centru, viď? Jsme museli sprintovat 20 minut, by jsme tam se jako dostali, jo. Ale byla dobrá, teda ta moje ne, ale ta samova byla dobrá. My jsme na slunné Sicílii. Ty budeš teď jakože nenápadně natáčet ostatní na svoje Ray-Bany. A my to pak dáme do videa. So try it. You only send to me, okay? Okay, come on. Come on. Yeah. You will not feel anything after. Yeah. Okay. Jdeme z pláže, jdeme na jídlo, jdeme si dát nějaký lasagne, skvělý. Tady Mikyho, který hraje. Good, support this guy, he loves cash, so he needs Yeah, I it. love Cash, I love Mickey. You need to subscribe to his channel and later you need to suck his dick if you're free. Yeah, this is Mickey, you know, so Hello, it's hello. Croatia. Croatia, of Croatia, course. yeah, nice. Croatia, same like Czechia, but better. But no, Yeah. get the fuck out. Yeah. No, goodbye, Mickey. Okay. How are you, Samuel? Yeah, I'm Are you great, okay? I'm great, bro. You are my big brother. Big brother, I yeah. love you too much. Yeah, that's me, big brother. Big brother. YouTuber. I make YouTube vlogs. Sledujte. Teď jsme na vycházce, akorát jsme udělali kol našim přítelkyním a maminkám. Ale bohužel jsme si my dva idioti nevzali žádný pití. Takhle, já jsem chtěl vzít vodu, ale jeden nejmenovaný idiot se s ním nechtěl tahat a nechtěl se dělit o batoh, takže nemáme vodu. Já vodu. Takže tady hajkujeme a umíráme žízní. Ale jako jsme bez vody. Ale na druhou stranu tady máme jednoho takového týpka, Čecha, který se nabídl, že nám odnese naši vodu, veď. Takže jsme ji stejně nevzali. Takže se ji nevzali, ale má tam, Pavel tam dal proteinový drinčík. Dal jsem si proteinový drinčík, hezky za Ečko. Jsem si měl vzít, vole, Red Bull. Kdybych si tak, víš, jak si už teď už jsem učil pusinku v Red Bullu, tyjo. Ne, já jsem pozitivní, já říkám, tady je krásně. Je tady krásně, máme tady jednoho teplouška, počkej, to nemůžu. Máme tady Hance. Tady je v pohodě. And it was so hard that I actually gave up halfway and decided to go back down because Why play dirty game? Why? To get laid. I feel kind of Czech because I watch Public Agent all the time. I'm gonna try to be like Public Agent also. Why not? Public Agent but in Croatia. I'm gonna be a dick in the video. Public I don't Agent? even have to show 20 euros for... No. So what? Okay, What? 50. 50. Something about the way that you walk into my living room, casually and confident, looking at the mess I am, but still. So thank you for taking a chance on me. I know it isn't easy, but I hope
hope to be worth it.